Co mě samozřejmě trošku mrzí, pokud se na ten tablet podíváte při pohledu zepředu, tak vidíte, že kolem toho displeje je velmi výrazný černý rám. Opět platí to, že u dražších telefonů výrobce nelogicky není schopen udělat celobarevný výrobek. Pokud by ten rám kolem toho displeje byl z bílé barvy, pak by to vypadalo skutečně fantasticky, ale z nějakého neskutečně nepochopitelného důvodu to výrobce staré produkuje v černé barvě, takže bílé jsou v podstatě pouze boky toho tabletu a následně samozřejmě i ta zadní strana. I přesto ale si myslím, že ten tablet v té bílé barvě je úplně o něčem jiném než v tom černém provedení, a to z jednoho velmi důležitého důvodu. Ať totiž na ten tablet jakkoliv saháte, tak na tom tabletu vůbec nezůstávají vidět otisky prstů, což je naprostá paráda. Ten tablet je až neuvěřitelně stylový v té bílé barvě, a pokud člověk zapomene na ten černý rám, který se nachází kolem displeje, tak ten uživatelský dojem je ve výsledku skutečně dokonalý. Takže z mého pohledu, pokud bych vybíral tablet, pak jedině skutečně tu bílou variantu, protože ta je nádherná, je krásná, je praktická a navíc není zase ani tak moc častá, takže jen velmi těžko ji u někoho uvidíte. Za mě, pokud bych měl hodnotit, tak 9,5 bodů z 10, anebo jednička s malou hvězdičkou. Nebýt toho rámečku kolem displeje, tak by to byl plný počet bodů. Tak to je to skoro plný počet bodů, ale ještě by to příště chtělo ten rámeček kolem toho displeje, protože vyrábět bílý tablet s takto výrazným černým rámečkem, to prostě moc hezké není, a přitom by stačilo tak málo. Takže uvidíme, jak na tom budou tablety roku 2014. Za rok 2013 je ale XPERIA Tablet Z v bílé barvě z mého pohledu jedním z nejkrásnějších tabletů na současném trhu. Za mě pro to chvíli vše. Já vám děkuji za pozornost a těším se někdy příště opět na našem webu. Na viděnou.